Jako jediné místo v Evropě je Pražský hrad přes 1000 let trvale hlavním centrem země. Za dlouhou dobu jeho existence tudy prošlo nesčíselné množství, kteří hradu věřili zvlášť, kteří vlastně vypracovali Vše také mění, i když jeho srdce snad od založení až do dnes téměř střídalo se to období rozkvětu a nádhery společnou stavební činností, váleční událostmi nebo požáry. Přišly i zlé časy zároveň a chátrání. Postupně přestal být hrad vojenským strategickým bodem a vzrostl jeho význam jako symbol českého státu. A tímto centrem, sídlem hlavy státu, byl Pražský hrad po celou dobu a je jím dodnes.